je asi 400 let před naším letopočtem a řecký filozof Filolaos z Krotonu přichází s myšlenkou, kde středem vesmíru není země, ale něco jiného. Věčný oheň. Tím začíná nejstarší známá debata mezi dvěma hlavními tábory zastánci geocentrismu, kteří tvrdí, že Země zaujímá centrální pozici ve vesmíru, a příznivci heliocentrismu, kteří hájí myšlenku, že ve středu sluneční soustavy spočívá Slunce. Tato diskuse formovala myšlenky mnoha významných myslitelů a vědců, kteří v následujících staletích přispěli k evoluci našeho chápání kosmických jevů. Mezi tyto klíčové postavy patří Aristarchos ze Samu, první známý člověk, který představil heliocentrický model, následovaný Mikulášem Koperníkem, který dal této myšlence nový impuls ve středověku. Galileo Galilei a Johannes Kepler pak rozvinuli teorii heliocentrismu a přispěli k empirickému potvrzení této myšlenky. Děkujeme za sledování.